Jméno Jiřího Berana nebo doktora Marodyho můžete znát třeba i z cedulí v čakovických ulicích. Jaké ale byly jejich osudy a nejen jejich, ale i dalších čakovických židů během druhé světové války? I na to se snažila odpovědět zajímavá přednáška Jany Šplíchalové z Pražského židovského muzea, která se uskutečnila 14. září v Schillerově sále zámku. Já jsem se snažila seznámit návštěvníky, kteří se o tohle téma dneska večer zajímali, s osudem židů nejen z Čakovic, ale s osudem, který postihl židy z celého protektorátu nebo z území tehdejšího protektorátu Čechy a Morava. A sice co předcházelo tomu, než nastoupili do transportu, co je čekalo v době deportace. Přednáška také představila osudy čakovických židů deportovaných do shromažďovacích, pracovních a vyhlazovacích táborů během války. Zazněly jména jako Geigerovi, Marodyjovi, Holenderovi, Gutmann, Neurath, Mautner či už zmíněný Jiří Beran, který nebyl židem, ale starostou čakovického Sokola. Jehož život skončil také v Osvětimi. Právě představitel té obce, který pro tu obec něco znamenal, něco pro ní udělal a byl takovou vůdčí osobností nebo takovým, na kterého všichni k němuž tedy všichni vzhlíželi a nebo ho měli k němu respekt, tak to byl prostě první člověk, který ve většině obcí skončil tak, jako skončil Jiří Beran. Víc informací o tomto tématu můžete najít na webové stránce www.holocaust.cz, na portálu vyhledávání památníku Terezín a v neposlední řadě také na webu Židovského muzea v digitálním rozšíření výstavy v Pinkasově synagoze.